Je teplý červnový den a nacházíme se v městském parku spojící centrum města a sídliště. Stejně jako každý den, tu můžeme vidět starého muže, který sem chodí na pravidelné procházky. Kolem 15. hodiny ale tento starý muž zaslechne ženský křik. Toto video je sponzorováno realitní kanceláří VPI Real Estate. Správná adresa pro nákup a prodej nemovitostí. Děkuji za podporu. Náš příběh začíná zde v Šumperku. Za mnou můžete vidět areál Českých drah, což bude místo, od kterého se odpíchneme. Na přelomu 60. a 70. let zde totiž pracoval muž, který se dopustil vraždy ve jménu pomsty. Závažnost následujícího příběhu nespočívá pouze v krutém provedení trestného činu vraždy, ale zejména v tom, že se příčina následného skutku odehrávala za zavřenými dveřmi v rodinném prostředí. Půjde o příběh domácího násilí a následné pomsty. Kolik podobných případů se právě teď odehrává, nikdo neví. Každopádně je jisté, že tento orlicko-ústecký případ není první ani poslední. Náš příběh začíná v roce 1967, kdy se jistý Florian zaměstnanec československých státních drah, pracující jako strážný šumperských dílen, seznámil s jednou osamocenou ženou. Ta tehdy 52-letého Floriana přivedla k sobě domů a zanedlouho spolu začali žít, což logicky vyústilo ve svatbu. Domácnost však netvořil pouze zmíněný pár, ale i 12-letá Alena, kterou začal Florian téměř okamžitě osahávat. Nejprve si k ní chodíval lehat do postele a poté na ní několikrát vykonal pohlavní akt. To dospívající Alenu velice traumatizovalo a po určité době mlčení se na to snažila upozornit svoji matku. Ta však jejím nářkům nevěnovala pozornost, jelikož jí nevěřila. Tak to vše pokračovalo za zavřenými dveřmi celých 6 let. Po celou tu dobu žádný ze sousedů netušil, jaké peklo tato dívka zažívá. Fasádu, na první pohled běžné šumperské rodiny, rozbila v lednu 1973 sama Alena, která se svým traumatem svěřila svým sousedkám. Ty se rozhodli nebohé dívce pomoct tím, že ji 22. ledna téhož roku doprovodili na služebnu veřejné bezpečnosti, kde případ zneužívání společně oznámili. Příslušníci veřejné bezpečnosti tedy zahájili trestní stíhání proti jejímu nevlastnímu otci. Vyšetřování bylo ale vedeno na svobodě, což emocionálně nestabilnímu Florianovi umožňovalo způsobit Aleně peklo na zemi. Na stranu otce se tehdy připojila i matka a společně nutili dceru, aby své oznámení odvolala. Z výsledků pozdějšího vyšetřování víme, že oba její rodiče vůči ní nešetřili psychickým ani fyzickým násilím. Násilí ze strany rodičů pokračovalo po celou dobu vyšetřování až do počátku března 1973. Zbídačená Alena už nemohla situaci uvnitř domácnosti vydržet a proto se rozhodla ve svých 18 letech odejít pryč. Náš příběh pokračuje v Ústí nad Orlicí, kam se Alena v březnu přestěhovala. Po vyučení totiž získala práci v národním podniku Perla, který jí nabídl ubytování na závodním internátě. Alena neváhala a nabídku okamžitě přijala. Nyní se přesouváme o 2 měsíce dále, do 22. května 1973, kdy proběhlo hlavní soudní líčení. Okresní soud v Šumperku tehdy uznal Floriana vinným ze spáchání trestného činu pohlavního zneužívání dle paragrafu 242 trestního zákona a byl mu uložen trest odnětí svobody v trvání 3,5 roku nepodmíněně. Odsouzený se ale proti rozsudku odvolal a vzhledem k tomu, že nebyl vzat do vazby, tak se i nadále pohyboval na svobodě. Lednové udání a následné odsouzení Floriana utvrdilo v úmyslu Alenu usmrtit. Alena však rodičům sdělila pouze to, že odchází do Ústí nad Orlicí. Přesnou adresu či zaměstnavatele rodiče neznali. Florian se tedy vydal svoji nevlastní dceru najít a pomstít se jí. Právě stojím v krásném Orlicko-Ústeckém parku s názvem Volkrovo údolí. Tento park je stěžejním místem tohoto případu, jelikož zde bylo počátkem června nalezeno tělo neznámé dívky. Nyní se například budeme dívat pohledem policistů. Dne 5. června 1973 v 15 hodin a 15 minut zavolal na obvodní oddělení veřejné bezpečnosti Ústí nad Orlicí důchodce Jindřich V., který oznámil vraždu mladé dívky neznámým mužem. Do parku okamžitě vyrazila hlídka, která po příjezdu na místo nalezla tělo zavražděné a oznamovatele, kterého doprovázelo několik žen.
Po rychlém zajištění místa nálezu na místo dorazili kriminalisté, kteří zahájili jeho důkladné ohledání. Jejich protokol o ohledání místa činu nám říká následující. Tělo leží ve vysoké trávě na pravém boku. V zádech má dvě bodné rány, dvě rány v prsou a jednu ránu v břiše. Na bolci levého ucha má tři menší oděrky. V pošlapané trávě byla nedaleko mrtvého těla nalezena dýka. Jejíž oboustranně broušená čepel je 23 cm dlouhá a má na jedné straně nápis v německém jazyce Alles für Deutschland. Čepel byla zakrvácena a těsně u držadla byla zajištěna daktyloskopická stopa. V těchto místech byla nalezena pochva k dýce a dámský deštník s dřevěnou rukojetí s potahem a vzorem červeno-černých kostek. Ohledání místa a znalecké dokazování prokázalo, že vražda byla spáchána v místě, kde bylo mrtvé tělo nalezeno a že šlo o násilnou smrt způsobenou cizí osobou. Oznamovatel během výslechu vedl, že byl v parku na pravidelné procházce a asi 300 metrů od místa nálezu zaslechl volání o pomoc. Volání vycházelo z místa, které bylo porostlé vysokými stromy a vysokou trávou a proto se tam vydal, aby případně pomohl člověku v nouzi. Když se přiblížil na vzdálenost 20 metrů, tak uviděl neznámého staršího muže, jak bije mladou dívku do zad. Dívka po posledním úderu padla na zem a muž začal utíkat. Oznamovatel se vydal k ležící ženě a zjistil, že krvácí. Vyhodnotil, že sám tuto situaci nemůže zvládnout a vydal se na sídliště Dukla, kde se nacházel internát podniku Perla. Odtud chtěl přivolat odbornou pomoc. Hned jak vyšel, si povšiml malého chlapce, který stejně jako on viděl onen chladnokrevný útok. Z pozdějších záznamů víme, že šlo o 12-letého Marcela, který se do parku přijel projíždět na kole. Oznamovatel Marcelovi řekl, že běží na sídliště k telefonu a požádalo, aby pachatele mezi tím sledoval. Chlapec nelenil a vzal si na pomoc svého stejně starého kamaráda Zdeňka a vydali se po stopách pachatele. Toho dohonili až ve městě, kde se ocitli sami na opuštěné ulici pouze s pachatelem. Neznámý muž si povšiml, že ho chlapci sledují a začal jim vyhrožovat zabitím a dokonce po nich začal házet kameny. To však malé pronásledovatele neodradilo a stále za ním jeli na svých kolech. Chlapci později dále uvedli, že pachatel před nimi prchal až do oblasti zahrádkářské kolonie na okraji místní části Kerhartice. Zde přelezl plot a zmizel v zalesněném kopci. Marca se Zdeňkem odjeli zpátky do města, kde vše oznámili na služebně veřejné bezpečnosti. Mezitím oznamovatel Jindřich doběhl na internát, kde shodou náhod bydlela zavražděná a zavolal na tísňovou linku. Při návratu k tělu si sebou vzal vedoucí internátu a několik ubytovaných dívek, které po příchodu v zavražděné okamžitě poznali Alenu. V tu dobu již byla mrtva. V 15 hodin a 30 minut, tedy 15 minut po telefonickém oznámení, se na úbočí Kubincova kopce procházel manželský pár a na lesní cestě nalezli neznámého muže, který krvácel na pravé ruce. Když se ho zeptali, zdali nepotřebuje pomoc, tak jim odvětil, že mu nic není. Vstal a začal od nich odcházet. Asi po 20 metrech vrávoravé chůze upadl na zem a manželé se vydali dolů do chatové oblasti přivolat pomoc. Zde narazili na hlídkující příslušníky veřejné bezpečnosti, kteří je následovali zpět na kopec. Na tom samém místě nalezli muže s povrchovými řeznými ránami na obou zápěstích. Dle nalezených dokladů šlo o 58-letého Floriana ze Šumperka a plně odpovídal popisu pachatele. Florian nic nezastíral a hned v lese se k vraždě přiznal, kvůli čemuž byl převezen na služebnu. Tělo poškozené bylo odvezeno na ústav soudního lékařství v Hradci Králové, kde byl vypracován znalecký posudek. Píše se v něm. Poškozená zemřela násilnou smrtí, a to následkem 8 bodnořezných poranění trupu. Smrtelné poranění představovala rána, která pronikla do pravé pohrudniční dutiny a přerušila oblouk srdečnice. Byla také hlavním zdrojem krvácení a způsobila u ní téměř okamžitou smrt, kterou nebylo možno odvrátit ani okamžitou lékařskou pomocí. Poranění vznikla prudkým zaražením ostrého nástroje, a to výše popsané dýky, nalezené na místě činu. Na čepeli dýky byla prokázána lidská krev skupinových vlastností A a B. Stejné vlastnosti byly prokázány u krve poškozené. Nyní se dostáváme ke kompletní výpovědi pachatele, ve které chronologicky popsal veškeré události. Jelikož dotyčný věděl, že se jeho dcera odstěhovala do Ústí nad Orlicí, tak se tam počátkem června vydal. Začal obcházet místní podniky a na vrátnicích se vyptával, zdali u nich pracuje Alena. Hned při první návštěvě města měl štěstí a na vrátnici národního podniku Perla mu sdělili, že Alena u nich pracuje a že bydlí na internátě na sídlišti Dukla.
Odebral se tedy na onen internát, kde se u vedoucí vyptával na jejich chování a řekl jí, že si přeje, aby přijela do Šumperku na návštěvu. Jeho původní plán totiž byl Alenu přesvědčit, aby se vrátila zpět do Šumperku, kde by jí zabil. Potom se ještě vyptával u klizečky na její chování. Nikdy se nikomu nepředstavil jménem a ani neuváděl jejich příbuzenský vztah. Vždy vystupoval jako rodinný známý. Po zjištění těchto informací se zdržoval v okolí internátu a vyčkával, až půjde do práce nebo z práce, aby jí mohl zavraždit. Tento plán mu zatím nevyšel, jelikož Alenu doprovázel neznámý muž, který byl na první pohled mladý a silný. Florian se tedy začal potulovat po okolí a na nedalekém smetišti nalezl již dříve zmíněnou dýku s německým nápisem. Tu si schoval do křoví ve Volkerově údolí a vrátil se zpět do Šumperku. Během několika dní, kdy musel chodit do práce, si svůj vražedný záměr promyslel a rozhodl se Alenu zavraždit přes den, jelikož se obával, aby kvůli své krátkozrakosti nezabil jinou dívku. 4. června 1973 začalo Florianovi dvoudenní volno, které chtěl využít k dokončení svého plánu. V ten den ráno odjel do Ústí nad Orlicí, vyzvedl si v křoví dýku a celé dopoledne chodil po městě. Po obědě se vydal do parku, kde se ukryl u malého mostku, nacházející se v jeho dolní části. Kolem 14. hodiny Alenu uviděl, jak se vrací přes park z práce v doprovodu onoho mladého muže. Kvůli tomu svůj útok opět odložil a čekal, jestli se Alena během odpoledne v parku neobjeví. Po celý zbytek dne ale zůstávala na internátu. Florian k večeru své číhání vzdal a ubytoval se v místní turistické ubytovně. Kolem 4. hodiny ranní ubytovnu opustil a zase čekal v parku. Tentokrát čekal, až půjde na ranní směnu a doufal, že tentokrát půjde sama. I tentokrát ji však doprovázel mladý muž. Florian odešel do města, kde si v papírnictví zakoupil papírovou tašku na své osobní věci a v drogérii koupil balení žiletek. Najedl se ve městě a poté se vrátil zpět na svoji oblíbenou pozici u mostku. Nyní se opět opakoval námi známý scénář, kdy se kolem 14. hodiny Alena vracela zpět s mladým mužem, což Floriana uvedlo do pocitu beznaděje a posadil se na mostek. Rozhodl se všechno vzdát a začal psát své manželce dopis na rozloučenou. Jakmile dopis dopsal, tak se stalo něco nečekaného. Alena přišla sama do parku, ale směrem od města. To Floriana šokovalo, jelikož se domníval, že je na internátě, který se nachází na druhé straně parku. Florian si vzal své osobní věci a dýku a vydal se Aleně naproti. Když se střetli, tak Alena pokračovala ve své chůzi dál a Florian ji začal následovat. Odměřeně se ho začala vyptávat, proč se na ní vyptával v práci a proč ji pořád sleduje. Odpověděli, že si s ní potřebuje něco vyřídit a v tu chvíli odbočili z hlavní cesty na menší pěšinu vedoucí k internátu. V těchto místech ji zatáhl mimo pěšinu do vysoké trávy, kde ji několikrát pobodal. Po útoku začal utíkat do města a zanedlouho si všiml, že ho pronásledují dva malí kluci na kolech, kteří na něho pokřikovali, že ho viděli zavraždit mladou dívku. Nejdříve jim nadával a vyhrožoval a poté po ní hodil kamenem. Setřásl až v Kerharticích, kde přelezl plot zahrádkářské kolonie a zmizel v zalesněném vrchu. Zde ho poté nalezl pořezaného manželský pár, který přivolal hlídku veřejné bezpečnosti. Jako motiv ke spáchání vraždy hned od začátku označoval pomstu za to, že ho Alena udala a že byl na základě toho nepodmíněně odsouzen. Tím výpověď pachatele končí a v další kapitole se podíváme na to, jak kriminalisté tuto výpověď analyzovali a jak naložili s poskytnutými poznatky a informacemi. Celá výpověď podezřelého byla potvrzena svědeckými výpověďmi svědků, kteří navíc jednoznačně identifikovali podezřelého při rekognici. Vyslechnuti byli všichni, kteří s podezřelým přišli do styku a nebo ho viděli se zdržovat v okolí internátu. Byly například vyslechnuty prodavačky z papírnictví či z drogérie, kde se Florian objevil, a také byl vyslechnutý stý Jaroslav, který Alenu pravidelně doprovázel na cestách do práce a z práce. Na základě předchozí rekognice byla s Florianem provedena rekonstrukce na místě činu, která dosavadní poznatky pouze potvrdila. To vše navíc potvrdil znalecký posudek z oboru daktyloskopie, který potvrdil, že na čepeli vražedného nástroje byla zjištěna daktyloskopická stopa, u které bylo expertízou prokázáno 17 zhodných znaků s charakteristickými znaky pravého prsteníku podezřelého. Šetření bylo taktéž prováděno u československých státních drah v Šumperku a bylo potvrzeno, že Florian měl tou dobou skutečně volno. Kriminalisté se dále zabývali časovou osou celého případu, jelikož v ní objevili několik nesrovnalostí.
Alena se po příchodu k internátu svěřila Jaroslavovi, že půjde hned spát, což rozporovala její spolubydlící Marie, která uvedla, že ve 14 hodin a 15 minut nalezla v pokoji pouze pohozenou kabelku, ze které vypadlo několik předmětů. Podle její výpovědi Alena opustila pokoj ve spěchu. Její tvrzení potvrdilo několik náhodných očitých svědků, kteří Alenu zahlédli ve 14 hodin a 30 minut na hlavní cestě, jak pospíchá do města. Poškozená v tuto dobu již měla vědět, že se na něj nevlastní otec vyptával jak na internátě, tak na pracovišti. Kriminalisté se tedy domnívali, že během cesty ze zaměstnání otce zahlédla, ale kvůli svému doprovodu se nepouštěla do přímé konfrontace. Kvůli tomu Jaroslavovi namluvila, že půjde hned spát a následně běžela zpět do města. Nejspíše ho chtěla vyhledat a zeptat se ho, proč jí v Ústí pronásleduje. V centru města ale Floriana nenašla, a proto se začala vracet zpět na internát svojí obvyklou cestou přes park. Nyní se nacházím na ulici Moravská, která je hlavní příjezdovou cestou do města. Právě zde byla Alena spatřena očitými svědky, jak pospíchá do centra. Šlo o důležité svědectví, které vysvětlilo logické nesrovnalosti ve výpovědi pachatele. Po vypracování kompletní rekonstrukce cesty poškozené v kritický čas se vyšetřování mohlo posunout dále a začala být zkoumána osobnost pachatele. Hlavní přitěžující okolností bylo už během vyšetřování i při následném soudu vyhodnoceno pětiměsíční období příprav na provedení vraždy a následné zjevné uspokojení pomstychtivosti po vykonání činu. Pro zjištění naprosto všech polehčujících a přitěžujících okolností se bezpečnost zabývala i posouzením osobních poměrů pachatele a vyžádala si posudky z místa bydliště a ze zaměstnání. Taktéž bylo nařízeno zjištění stupně inteligence. Po nashromáždění všech informací bylo provedeno psychologické a psychiatrické vyšetření, při kterých bylo zjištěno následující. Florian je psychopat s agresivními, hypersexuálními a paranoidními rysy, které se projevují vztahovačností, chorobnou žádlivostí a mstivostí. Již v době před spácháním trestného činu trpěl difuzním organickým postižením mozku, a to buď atroficko-degenerativní nebo arteriosklerotické povahy. Choroba snížila jeho intelektové schopnosti a účinnou kontrolu pudového a efektivního jednání, proto také nemohlo ovládat mstivou touhu po zabití nevlastní dcery v plné míře, ale pouze v míře zmenšené. Poté vyšetřovatel splnil svoji zákonnou povinnost a výsledky vyšetření odeslal na Okresní ústav národního zdraví, což byl tehdy orgán zajišťující správu zdravotnických zařízení. Tím se pro operativce a vyšetřovatele uzavřel kruh dokazování a vyhodnocování všech okolností trestného činu a spis se tak mohl přesunout na prokuraturu a následně k soudu. Na závěr vyšetřování bylo konstatováno, že k vraždě nemuselo dojít, kdyby bylo vyšetřování trestného činu pohlavního zneužívání prováděno vazebně, a nebo kdyby byl pachatel po vynesení rozsudku vzat do vazby. Minimálně tak mělo dojít alespoň k oddálení trestného činu vraždy. Ani zmenšená míra ovládání svého jednání Floriana neuchránila před trestem a byl nakonec odsouzen k nepodmíněnému trestu odnětí svobody na dobu 14 let. Dále mu bylo uloženo ochranné psychiatrické léčení a povinnost uhradit peněžitý trest ve výši 20 000 korun československých. Na samotný závěr jsme se vrátili zpět na místo činu do Volkrova údolí. I přesto, že byl vrah odsouzen, je třeba uvést, že ani spravedlivý trest Aleně už život nevrátí. Je třeba si připomínat, že podobné případy zneužívání se dějí dnes a denně, i když třeba nekončí vraždou. Video s předstihem a včetně všech bonusů naleznete na platformě Hero Hero a jednorázově můžete moji tvorbu podpořit na Revolutu. Odkazy naleznete v popisku videa. Pokud se vám video líbilo, tak ho můžete podpořit lajkem a pokud chcete sledovat více takových videí, tak klikněte na tlačítko odebírat. Toto video vzniklo za pomoci členů tohoto kanálu, jak zde na YouTube, tak na Hero Hero. Díky nim můžu i nadále zpracovávat tyto neznámé případy. Děkuji.